chtěl slyšet. Hrajeme si je. Čau. Čau. Já se změním. A prej jsi nadrbaná jak paprika, jo? Cože? Že jsi prej nadrbaná jak paprika. Kde je Maty? Šel na záchod. Tak mu říct, že já jsem Kristýna, jo, že jsem se změnila, jestli to chtěl teda slyšet. A proč jsi se měnila? Z bílý na černou? Měli mi Matyho. Tak jo. Jsem tady. No, já se změnila. Fakt jo. Jo. Kecáš. Pořád se chováš jak dítě. Já chci nějakýho kluka. No jasný. Já se fakt změnila, já už se nechovám jak malý dítě. Kecáš. Ty vole, že se chovám jak malý dítě. Hele, holka, zrovna teď mně přijdeš, že se chováš jak ještě menší dítě. Já, protože se jako měla chovat jak malý dítě. Víš, prostě připadá, že se chovám jak malý dítě, já nevím, já už se nechovám jak malý dítě. Už jsi dospělá, jo? Já jsem řekla, že se změním. Jsi dospělá? Kolik ti je? 13? 14. No, tak pořád jsi dospělá, to budeš až v 18. Dej mi Matyho. Máte tady pořád je? Aha, No, ale to, já se už nechovám jak malý dítě. Ne jo. No to teda ne. A komu to cpeš? Ty musím mít nějakýho kluka. A komu to cpeš? Cože? Komu to cpeš? Jak si prostě? Nějakýho kluka, tak proto se změním chování. A ty chceš nějako, jo? Jak jsem hezký. No, Tak jasný. přijeď, viď. Přijeď, máš to kousek. Tak mi to je jedno. Hele, už bude muset skončit. Jo, to je špatný. Přijeď, máš to kousek. Já, to jo, ty vole. Hele. To nemáš to auto, kdyby měla auto, tak možná jo. Hele, jednoduchý, já ti to řeknu takhle. Ty chceš kluka, ty proto něco udělej, ty chceš Matese, ty za ním přijeď. Proč bude jezdit on za tebou, když ty chceš jeho, ne on tebe? Tak já ho nechci, já za ním jezdit nebudu. Ale my musíme končit, pozdravuj Matese. Jo? Máte se dnes? Máš Facebook? Večer tam něco čekej.